Za více než 140 let si toho firma zažila opravdu hodně. A nás nesmírně těší, že vám stále můžeme přinášet kvalitu založenou na tradiční české řemeslné zručnosti. V našich výrobních prostorách se rodí produkty, které najdete v domácnostech po celé Evropě. Jsou to příbory značky Tonner. Každý příborový díl projde nejméně 30 páry pečlivých rukou, než se dostane na váš stůl. Naše produkty jsou nedílnou součástí vašeho každodenního života, a to napříč generacemi. Jsou s vámi u všech radostí i strastí, které právě prožíváte. U narozeninových oslav, rodinných setkání, u štědrovečerního stolu, ale třeba i v nemocnici. Jsme zkrátka u všeho, co vám život přináší. Jsme velmi hrdí na to, že tradice a výroba v Moravské Třebové pokračují a že se řadíme k několika málo společnostem, které i nadále vyrábí svůj sortiment ve svém domovském podniku.